Pane Nachere, prezident při tom jmenování vyzval ke změně politiky vůči úrokovým sazbám. Je ta změna podle vás vítaná? Vítáte ji? Já ano. Pak můžu vysvětlit i proč, ale zároveň jakoby vysvětlím i pro diváky, že vlastně nerozumím té hysterii. Zaprvé ten poměr teďka toho hlasování při tom zvyšování těch úrokových sazeb, a já jsem tady na to téma pozvaný asi po třetí nebo po čtvrté, a konzistentně, když už se o tom bavíme, tak konzistentně kritizuju ten krok České národní banky, tak byl 5:2, takže ten poměr se nemění. Zatím. A guvernér je, já bych řekl, první mezi rovnými, tak on by mít stále ten jeden hlas, to je jedna poznámka. Druhá, že si vzpomínám, že před volbami, když Česká národní banka zvyšovala 85 bazických bodů. A tuším, že Alena Schillerová to jako ministryně financí nějakým způsobem komentovala, tak tady kolegové říkali, že to je jako zasahování do nezávislosti centrální banky. Tak je zajímavé, že teďka, když prezident jmenuje guvernéra, tak najednou se do toho zasahovat může a můžou se tady dávat takové hysterické komentáře, kdo je, kdo není guvernérem České národní banky. Ale není to krok prezidenta, tohleto jmenování? Není je to politický krok? Ano, ale tak jako jestli od kolegů platí, že člověk by neměl ani komentovat to, že banka se rozhodla zvýšit překvapivě i pro analytiky. A tady se nerozhodla banka, tady se rozhodl prezident. Já vím, ale tak jako cokoliv komentují politici ve vztahu k České národní bance, tak ať jsou konzistentní a ne, že komentují jenom výsečově to, co se jim hodí. Tak já to jenom tady připomínám, protože já jsem komentoval to předtím a klidně rád budu komentovat i Aleše Michla. Ale tady kolegové vyčítali nám, že jsme si dovolili komentovat, že ten skok byl příliš drastický. Další reakce jsem si napsal pád koruny. No tak to je logické, protože guvernérem se stal člověk, který byl jeden z těch dvou, kteří nebyli pro ty skokové nárůsty. Tam to bylo tuším 85 bazických bodů jednou, o 1% bod, o 50 bazických bodů a tak dále. Takže logicky ti, kteří se často ten spekulativní kapitál, to nejsou dlouhodobí investoři, ale ten spekulativní kapitál v momentě, kdy ECB má 0% úrok a u nás je to přes 5, tak samozřejmě investují do koruny. A když je někdo, kdo řekne, já to zpomalím, nebo já budu konzervativnější, naopak, tak v té chvíli samozřejmě, že to tu korunu logicky oslabí. Já bych tam přišel s tím, že slíbím do půl roku, že bude 10%, tak ta koruna posílí. Tak já nevím, jestli se má vybírat guvernér podle toho, co chtějí spekulativní trhy. Proč podle vás tedy trhy na to reagují, když vy říkáte, že to nemá prakticky žádný význam, je to první mezi rovnými a poměr se nemění. Proč na to tady reagují? Jak si to vysvětlujete? Tak samozřejmě, protože i první mezi rovnými, on může nějakým způsobem komunikačně... Má nějaký význam. No, má, ale furt to hlasování, když takhle bude, tak to bude furt 5:2 nebo 2:5. Ale samozřejmě, že když je někdo ta hlava a v té chvíli ta hlava je ta, která v této chvíli byla k těm skokům, těm nárůstům úrokových sazeb spíše skeptická, tak je jasné, že ten, kdo spekuluje na to, že tady ta u nás úroková sazba bude někde úplně jinde, než je úroková sazba Evropské centrální banky, no tak samozřejmě, že v té chvíli to s nějakou vizí někoho, kdo by chtěl investovat do koruny, tak to s ním zamává, ale je to nějaký krátkodobý výkyv, si myslím, který se zase vrátí do normálu, jako se to stalo vždycky. Zatím to stalo pěkných pár miliard korun na těch intervencích. Pane Jakobe, každopádně je to politické rozhodnutí, ale i tak. Není to vlastně nepřímé zasahování, i když zůstanu u toho, co jsem říkal, že je to politický krok, tedy jmenování, ale to komentování, ta kritika z vaší strany, není to nepřímé zasahování do nezávislosti centrální banky? Ne, určitě není. Tady je rozhodnutí jednoho politika, nejvýše postaveného politika v zemi. Je to jeho výsostná pravomoc a ten jmenuje guvernéra České národní banky, která dělá měnovou politiku. Je to politikum, je to neoddiskutovatelné a je to politické. A co má vadilo tedy na Aleně Schillerové, když kritizoval měnovou politiku? Já nevím, kdo kritizoval koho. Opakovaně zaznívala kritika, že to je napadání nezávislosti centrální banky. Já nevím, co říkala paní Schillerová, já jsem nekritizoval, já bych spíš bavil rád o podstatě o
podstatě věci, tedy o tom, jestli jsou ty sazby úroků správný, že se zvyšují nebo ne, jaké jsou jiné nástroje a co by bylo dobré pro to, aby se inflace co nejdříve stabilizovala, byť všechna ta rozhodnutí centrální banky samozřejmě mají své zpoždění. A možná je zajímavé i to srovnání s eurozónou, tedy se zeměmi, kde již mají euro a je zcela jasným faktem, že tam je inflace na výrazně nižší úrovni než u nás. A já si myslím, že v tuto chvíli je ta pravá chvíle, kdybychom měli otevřít diskuzi o tom, že bychom v budoucnu měli přijmout euro. Samozřejmě, že to v tuto chvíli není možné, protože bohužel nesplňujeme konvergenční kritéria i kvůli nehospodárné politice bývalé vlády, která opravdu promrhala léta růstu svou nezodpovědnou politikou tím, že tady rostly ty deficity, přitom to bylo období, kdy jsme se měli připravit právě na dobu krize. Pane Nachere, teď momentálně říká Aleš Michl, že by vláda měla být rozpočtově zodpovědná. Naopak vaše hnutí říká, že tím pravým receptem na současnou i sociální situaci je pomáhat lidem, to znamená dávat další peníze. Jak si vysvětlujete ten rozdíl a jak se vám bude líbit eventuálně další postup centrální banky? No, tam jde o to, že je potřeba to rozlišit ty kroky na krátkodobé, střednědobé, dlouhodobé. My v těch krátkodobých krocích my a politici a vláda by měla udělat všechno pro to, aby bojovala s tím skokovým zdražením, které může dostat do problému po létě i tu střední vrstvu. A to není jenom o nějakých sociálních dávkách. My jsme třeba navrhli i zvýšení třeba pro handicapované tu peníze na mobilitu z 550 korun na 2000, stejně tak jako třeba rodičovskou na 400 tisíc korun. Ale je to o tom, a my to navrhujeme dlouhodobě, aby v těch komoditách, které šly extrémně nahoru, a teď se bavím o základní potravách, pohonných hmotách, energiích, tak aby se dočasně snížilo DPH. A to přece není o tom, že by se něco rozdávalo těm lidem, ale těm lidem zůstane víc peněz v peněženkách, protože teď vlastně se od nich více vybírá. Když se třeba podíváte na ČES, tak ten má trojnásobný zisk za první kvartál oproti loňskému roku. Bude mít rekordní zisk, pravděpodobně i rekordní dividendu. Takže my od těch lidí v této chvíli díky té inflaci, nebo vinou té inflace, by to bylo přesnější, vybíráme víc. Takže ten náš recept, a to není jenom náš, to takhle to má 16 zemí, když už teda furt mluvíte o Evropské unii, tak se tam občas taky podívejte, že 16 zemí z 27 nějakým způsobem pracuje s DPH nebo se spotřební daní právě z toho krátkodobého hlediska. A není to dlouhodobě udržitelné, to já říkám, ale vy potřebujete nějakým způsobem zabránit těm skokovým nárůstům. Tato vláda se tomu permanentně brání, říká, že nebude dělat plošná opatření, ale individuální, adresná, aby potom přišla s návrhem 5000 na dítě u rodin s milionem v čistém, pak to změnila na hrubého a to se týkalo 95% rodin. To znamená, že vlastně ta terminologie pak neodpovídá té realitě, protože se pak dostává pod tlak a ví, že stejně se nevyhne nějakému opatření, pokud tady má být nějaký klid a pokud se do těch problémů nemají dostat ty střední vrstvy. Já se obávám, že tato vláda dostane do těch problémů střední vrstvy a ty pak budou pobírat sociální dávky. Pane Jakube, neobáváte?